Východoindická obchodní společnost v době svého rozmachu kontrolovala obrovská území a tak potřebovala silné lodě. Tou nejlepší se tak stala Endeavour, která s kapitánem Cutlerem Beckettem dokázala zničit téměř všechny protivníky. Jak silná byla? Co všechno se jí stalo? A proč Beckett nechal piráty ji zničit? Pokud se vám video bude líbit, tak nezapomeňte na like a vydržte až do konce, pokud chcete vyhrát astéckou minci. Historie. Endeavour byla chloubou a největší lodí východoindické obchodní společnosti. Byla postavena přímo pro společnost, aby chránila ostatní lodě, které převážely drahé věci. Endeavour má ale před svým jménem HMS, což znamená His Majesty's Ship, neboli česky loď jejího veličenstva. Z toho si také můžeme vyvodit, že loď sloužila alespoň občas i britskému královskému námořnictvu. Nemůžeme se ale vůbec divit, že ji Britové chtěli, protože Endeavour měla celkem 4 paluby, na kterých se nacházelo přes 100 kanónů, což dělalo z lodi jednu z nejsilnějších na všech světových oceánech. Cestu přes Atlantik vykonala loď na začátku druhého dílu Pirátů, kdy se Lord Beckett potřeboval dostat do Port Royal, aby zatknul Willa Turnera, Elizabeth Swanovou a Jamesa Norringtona. Příkaz k zatčení jistého Williama Turnera. Loď pak zůstala zakotvená v Port Royal a když získal James Norrington srdce Davyho Jonese, tak bylo v truhle mrtvého muže umístěno na Endeavour. Dlouho ale na lodi nezůstalo, protože se ho Beckett rozhodl přesunout na Holanděna, aby měl jistotu, že bude Jones poslouchat jeho rozkazy. To si také pojistil tím, že dal na loď Jamese a povýšil ho na admirála. Během této doby byl Jamesovi také vrácen jeho meč, který měl, když sloužil v námořnictvu. Endeavour navštívil na chvíli i Jack Sparrow, který byl zadržen po návratu pirátů z konce světa a říše Davyho Jonese. Jack začal vyjednávat s Beckettem v jeho kabině a když už byla dohoda, která měla zajistit Jackovi vymazání dluhu a Beckettovi polohu města vraků skoro domluvená, tak Perla zaútočila na Endeavour a začala unikat. V momentu samozřejmě využil Jack, který si potřásl rukou s Beckettem a rychle se dostal na palubu. Na té se díky kanonu odpálil, odlétl na Perlu a stejnou střelou také zničil hlavní stěžeň Endeavour. Jste šílenec. Zaplať vámu za to, protože jinak by tohle nemohlo vyjít. Beckettovi tak nezbylo nic jiného, než si s lodí vydat do přístavu a nechat ji opravit. To dalo pirátům dost času na to, aby se dostali do zátoky vraků na sněm. Endeavour ale byla nakonec opravena a vydala se k zátoce vraků po cestě, kterou jí ukázal Will Turner. Poté, co se piráti seřadili před městem vraků, se Beckett rozhodl, že proti Perle nepošle Endeavour, ale Holanděna. Ze své lodi tak jen sledoval, jak byl Holanděn zdánlivě potopen a Davy Jones zabit. Rozhodl se proto i sám přes dohodu s Jackem vyplout proti pirátům, ale nečekal, že se na poslední chvíli vynoří Holanděn s novým kapitánem. Beckett ale o Willovi nevěděl a tak pokračoval proti oběma lodím, které ale nebojovali spolu. Perla s Holanděnem pluli vedle sebe, což Becketta překvapilo, protože se myslel, že bude proti Perle v přesile. Přežila to. Beckett byl dokonce tak zaskočený, že ani nepřikázal, aby vojáci začali pálit. Endeavour sice měla dost kanónů na to, aby rozstřílela obě lodi, ale překvapený kapitán věděl, že ho piráti přehráli a jen sledoval, jak je chlouba východoindické obchodní společnosti ničena na třísky. Když viděl Theodore Grus, že kapitán nedokáže dát žádný příkaz, tak sám nařídil vojákům opustit loď. Cutler Beckett na ní ale zůstal a pomalu scházel od kormidla na palubu. Byl ale zabit výbuchem střelného prachu, který pak zničil to, co nezničili piráti. Z Endeavour, jedné z nejsilnějších lodí ve všech mořích, tak zbyla jen kupa třísek a zbytek kusů lodí, které se potopily ke dnu. Zajímavosti. Pro natáčení třetího dílu Pirátů byla postavena část lodi na Bahamách. Celý zbytek byl pak dodělán za pomoci CGI. Kabina kapitána ale byla také skutečně postavena, a to ve studiích Disney. Když už jsme se dostali ke kabině kapitána, tak musíme zmínit, že byla navrhnuta tak, aby reflektovala pohled Cutlera Becketta jako někoho, kdo chce ovládnout svět. Víc k tomu nám ale řekl Rick Heinrichs. Beckett má jakýsi Chaplinovský aspekt velkého diktátora, který můžeme vidět znázorněný na velkém globusu. Globus mimo jiné také reflektuje velkou mapu, kterou má ve své kanceláři v Port Royal. Na Beckettově stole jsou pak navigační zařízení a malé lodě, které záměrně připomínají mučící nástroje. Nejenže měl svět ve svěráku, ale také ho chtěl stáhnout z kůže. Dělejte, že to je jenom škaredej sen. Tak to řeším já. Loď Endeavour skutečně existovala a patřila britskému královskému námořnictvu. Plavil se na ní mimo jiné James Cook mezi lety 1768 a 1771. Která loď je podle vás nejlepší? Je to Endeavour nebo nějaká jiná? Když napíšete svůj názor do komentáře, tak můžete vyhrát astéckou minci. Nezapomeňte ale taky na odběr, aby vám neuniklo žádné další video s výhrou a díky, že jste vydrželi až do konce.